Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme něco jako jarní, letní, velikonoční, letní ne, spíš jarní a velikonoční oby od Iris, takže děkuji zlato, jsi zlatá, že jsi nám to už vydala teďka, už se na to mega těším, protože v pozadí jsou slyšet ptáci, slyším je, co šedí. To je naše trojka, čuč. Naše trojka, tady máme tohle, že je čas se změnit už tričko, možná jo, možná si ho změníme. Nějaký kraťásky by to chtělo. Ne, kdyby se našli s vysokým pasem, tak možná jo. Takový jako má Iris. Ne, to ne, to je moc odhlující. Jinak začátek tady máme houby, to nějakou... Já jsem říct vázu, ale ona to je něco na přání. Studna na přání. Já jsem myslel to chtěl říct, že fontána, nevím proč. To je vedle. Počkej, ty už jsi šel? Aha, počkej, tak to jdu taky. Maki je pomalá. Pardon, tak výjimečně se na tím pak jako kluchám, jo. A máme tady chodníček o barevných překážkách a vypadají moc cool. A vajíčko jako checkpoint. No. Mně se hrozně líbí, jak jako tyhle ty barvičky jsou dělaný právě jako do těch barviček těch vajíček, když to tak řeknu, jo? Že většinou se všimí, tam máš před náma, potom v dálce jsou tam vajíčka, ty kraslice, tak oni jsou přesně do těch samých barev jako tady ty lasery. Jo, mám to, nebo takhle. Vidím to. Jinak budete tohle ten rok dělat vajíčkami, já se pravděpodobně s Vendou určitě ne, věřím tomu, že to budeme dělat u ségry, ale někdo to dělá, nikdo ne. Takže mi můžete napsat do komentářů po případě, jestli je děláte, anebo jak je děláte, protože někdy se barví žou barvou, jakoby potravinářskou, někdo se s tím vyhraje a kreslí, někdo to třeba zase to barví cibulovejma těma šlupkama, takže tak, jdeme dál. Ale že ne, ale je to dost úzký, jakože pak jo, úzký. Já jsem šel přes to, přes stranu jenom. Já teda, no svoj, dobře, tak dobře, tady to ochču. Je tady je tohle hezká kytka, tohle hezký, to je moc hezký. Procházím kytkou. No. Tady máme krásný kraslice, oh, jako jo, jsou hezký, ale teda bych se s tím třeba nechtěla srát, možná bych maximálně udělala tohleto. Ne, tohleto, a nebo půlku tohleto vajíčka, je tady asi dle mého chybí půlka vajíčka kresleného. Je to možný, no, malinko. Studna. Ale vypadá to prostě fakt jako kouzelně, jako vždycky, že jo? Ano, přesně tak, jako vždycky. Těším se teďka na další obička od ostatních lidí, protože celkem dost lidí mi psalo, jak teďka, když jsme natočili blue oby, tak hodně lidí, že třeba někdo dělá, nebo jsem teďka dostala od někoho, takže jsem za to ráda. Jdeme dál. Teď máme portál. Ježišmarja, no aha. Musím vybrat. Tak prej ne, dobré. Dobře, jo. Je to žlutá. Dobře. Jo, co pak ne, dál? Modrá. Sorry. Modrá, žlutá. Modrá a žlutá, já jsem se portnul, já myslela, že jsem chcípla. A dál nevím. Dobrý. Dobře. Aha, já šel za tebou. Ježíš, tak máš nejdřív koukat, ne? Modrá? To je cool, že tady jako to ne, jakože neprocházíte, ale rovnou jako je to portál. Zase žlutá, modrá. Tak teďka to bude ta růžová. Oh, pecka. Aspoň tak dobrý. Jednou. Kurňa. Dobrý. No, Jaris tady tancuje a kloní lítají, padají. Zdejí je hlavy o květní lístky. Co? Aha, počkej. Okay. Těchto zdí se teď můžete dotýkat, na dalším, ale už ne. Jo takhle, no tak to bude ještě vtipný. On musí obskakovačka, že jo? Ne! Ježiš, proč je to tlustý? No, to nějaký tlustý není, jo, to celkem v pohodě. Ale je to problém. Tam už to bylo tlustý. Co když se můžeme ale dotýkat všech a pak už jakože ne? No tady. Aha, dobře, tak ještě prostě počkám. Pro mě to je tlustý. Jo. Ne, jako fakt, je to pro mě prostě tlustý. A moje postava neskáče tak daleko. Dobrý, jo, dobrý, tady se dobrý. Nesmíme dotknout, okej. Okay. No, přesně. Já myslím, že ale... už celou dobu. Zrovna jsem chtěl říct, ale je to v pohodě, není to nějak extra jako těžký, aha. No to není, Vendo. No a na to jsem umřel, víš? A já vím, že jo. Protože jak se říká, lhát se nemá, tak já jsem lhal a umřel jsem. Tady je Maki, to je hezký, jak jsme to udělali do té růžový a modrý, cool. Ne, teďka, když jsem koukala na svoje jako starý náhodáky obecně, tak musím říct, že jako chybí mi tam ta růžová, jo? Chybí mi tam ta růžová. To fakt? Jo,
Hahadí. Jinak, sorry lidi, že teďka je strašně tmavá webka, ale vám to určitě nevadí, hold se tam zatáhlo. Zatáhlo! Světlo vydělá maximálně tady obraz. Jo, a Mak je hrozně líná vytáhnout světlo, takže bohužel. Jo, teď upřímně ano, takže já radši si dojdu prostě, no jednoduše jsem líný prase a nechce se mi tam vstávat a zapínat to, tak radši to dohraju. Bože. Oh, vidíš to vzadu, to co? A tady máme nějaký slizíček. Asi horská dráha, že by? Možná jo, vypadá to tak cool. A tady máme jenom, doprčit, tak jo, já čekala, že to bude moc jít jako jenom první, to očividně ne. Tak, radši skáčeme pomalu. Nemáš tak dlouhý nohy, Maky. No, to nemám, to je pravda. Ježíš, tady to je zase ještě uší. Tady to opět. Dobrý. A další portál. Bum. Portál. Oh, závod. Let's go, jdeme to. Ne, měl se na mě počkat. Asi na mě nevadá, to nevadí. No víš, já bych potom byl první, ty bys si neříkala, ne, byl jsi za mnou, já tě viděla. No, takže. Já, ne, prostě půjde každý sám. Dobře. Ne! Cože? Jste ho spadla taky? Jo. Tak taky super, tak jestli chceš, teď dáme závod. Ne, kam jdeš? No to je, za sviňárny tohle. Já věřím tomu, že znova tam spadnu tady na těch schodech, protože tam jsou pak ještě jednou. No tak, vyskoč. Dobrý. No! Dobrý, mám to. Moje postavička je poděná. Prosím tě, jak se to pozná? No, kloužejí to. Oh, ty jsou pak skoky, dobrý, mám to. Hovno! Všichni diváci jsou natěšení na dnešní závod, včetně mě. Ona tady jak kdyby jako moderovala a má tady přímo kameru i mikro. Dobře. Venda Maky, já mám modrý, že mám modrý. Vendo. No. Ty tady ještě nejseš, aha. Ne, já furt padám na tom samým. Takže si na to počkáme. A few moments later. Tak Vendo, už máš poslední uličku, tak doufám, že nechci prešit. No. Bože můj, Iris, prosím, příště to nedávej tak vysoko, protože ta moje postavička se furt neustále flákala jenom po hlavu a já jsem tam prostě se nemohl chytit prostě toho vršku. To bylo úplně retardovaný, úplně už jsem... Vážně, aha, sorry, tak to měl tušit, sorry, no. Maky, Venda, dobrý. Ježišmarja, co to tady, ta Iris? No? To je fakt divný. Závodí, já už jsem tady připravená na startu. Měl jsem jít asi doprava. A všiml jsi, že máš autíčko jako do svých barev? Jo, to je paráda. Chceš Maky dávat závod, nebo jak to vidíš? Ne, Vendo, máš přednost. Výjimečně, Vendo má přednost, teď lidi jedem. Cool, konečně jedu první. To je všude pozor, Maky. Ne, já už jsem dole. Tak to bude trošku... Těžký. No, jako jo. Jako jak se tomuhle tomu chceš vyhybat, to fakt Maky teda nevím. To já taky nevím. A ono to jako dost klouže. To je spíš no to klouže na jednu stranu mě přijde. Jo. No, dobrý. Tady je aspoň zábradlí, dobrý. Nemohu no, tady být checkpoint, neboť tady jo. Nebo to klouže, jak kdyby tady byl vítr prostě, já nevím, je to taky divný. Jsi spadla? Jo. Možná až to vzdám, tak možná půjdu pěšky. Tak víte, jako, když už... To je taky cesta, na to no. Člověk nebude mít nervy. Dobrý, já teda zatím furt ještě neustále tady jako jedu, za což já jsem teda mega rád, že teda ještě jsem nespadl znova. Dobrý. Ale fakt mi to přijde, jako kdyby to opravdu reálně klouzlo vždycky jenom doleva, že prostě jak kdyby tady byl vítr. Jo, ne. Dobrý. Tady to, a jedeme, jedi, to je celkem, jak to říct, no, to jako moc nejelo do toho. Tada, Venda je ve finále, paráda, a výherce je, samozřejmě, že Venda. Pravda, Venda je první, výjimečně, ale to nevadí, snažil se. Jak snažil, ty jsi se snad snažil, já jsem to dal. No to jo, ale kdybych tam na tebe půl hodiny nečekala, tak bych to možná měla dřív než ty. To mě ale jako nezajímá. Dobrý, já už tu mám... Dobrý. A já už jsem si myslel, že jsi spadla, škoda. Co jsi říkala? Ej, že jdu pěšky. Jaj, najednou. Jo, lidi, sorry, už jdu pěšky.
Asi to bude trvat dlouho, ale to nevadí, do pěšky. Bendo, už jsem skoro na konci. Už tě vidím na tom kopečku. Lidi, jako trvalo to mega dlouho, než jsem vůbec sem došla. A teďka zase se rozsvítilo, jo, tak jsem zase přesvícená, ale to vám taky nevadí. A máme tady konec, Venda, kde seš ty? Já jsem tady. Ty tady tancuješ, nahoře. No, jak jinak, no. Jo, já jsem první přece, ne? Že ty jsi šel zrovna s těma postavama tak synchronizovaně, že jsem jako jsem se nebyla jistá, jestli to se čtyřema postava, jakože... Bože. Figurka, chápeme se. Máme tady krásný kytičky, dobrý. Tak Venda teda zvítězil, gratuluji, ale občas se prostě člověk musí vzdát prvního místa. Yeah. Máme tady trampušky. Jasně, ty jsi ho vzdala, jo, jo. Sváděj to na to, ale trampolíny jsou dobrý. Ty mi teda moc nejdou. Teďka to už nevyskočilo. Vyskoč. Dobrý. Modrý pejce. Po čem tady mám jít? Do prostředka musíš. Jo. Přesně kam jsem já neskočila. Takže... No, jak by řekla Maki, to ale není můj problém. Dobrý, tak já si skočím jako trochu dál, protože jsem si přesadila nohu, je to dost nepříjemný. Doplčit, ty vogo, jak se člověk tam má trefit, teď to je takový jarný. Stůj. A, dobře. No vidíš to, dík, to taky jde. Jo, dobře, nebo taky nejde, no. Máš, to mizí. To já jsem ani nevěděl, že to mizí. Dobrý, tak já to teda přeskočím. Ale je to celkem cool, jako takový zajímavý, takový originální, když tak řeknu. To je pravda. Oh, paráda, ježišmarja. Přejte si jedno přání. Vidíte, já jsem věděla, že to bude přání, to studna přání, nevím. Hned Benda umře. Vážně? A ne, ty už jsi umřel v tu chvíli, takže bohužel. Ok, dobrý, tak tudy, hezky kolem toho, ano, kolem vajíčka. Ne, tam jsem ty doskočil. Dobrý, mám to. Tady člověk musí pak pomalu. Zase smrt, slyšela jsem dobře. Já nevím, se teďko umírám, jim ani ještě dám space, tak už automaticky umřu, nevím, co to je. A teďka musíme tady projít. Dobře, já ještě počkám teda na Vendu. Venda už je teda v cílové okružní cesty. jo. A nejde. Nejdou, protože... Ne, já to... Máš, že jsi to musel podívat na konci? Jak se Maki na soustředí, ne? Ano, přesně. Tohle mizí nebo nemizí, začínám se bát. Bude to padat, typuju. Ne, nic. Jo, ano, se to takhle mění. Už vyskočím. Se mění. Jo, takhle tohle, to hustý. Nahoru dolů, nahoru dolů. Dobrý, a jsme teda v cíli. Dali jste to, úspěšně jste dostali, dostali jsme se do konci. Mám mi tady donate, Vendo, můžeš dát donate, já nemám Robuxy. Maki, to sakra bylo, že se stejně takhle tak svalila, je dobře. Jo, kouzačka. Jsem takže, na písku, ikonické ještě. Momenty z tohohle oby. Iris, ano. Tady jsme hned na začátku a Jaris tam tancuje s kytičkama, Maki tancuje s kytičkama, Venda nevím co dělá. Tady tancují ostatní a opět... Jednou vystřelilo! No, protože to je trampolína. Ale... Co? Okay. Máme tady letní oblečení, jo, to triko vypadá dost zajímavé. Teda letní? Teda jarní, velikonoční, sakra! Vidíte, člověku chce léto. Venda, celkem tvůj smoking bude vypadat dobře, si myslím. Jo, myslíš? Myslím si, že jo, doufám, že si ho teďka oblíkáš. Já nemám Robuxy. A navíc, a ještě to triko bych si mohla koupit. Vendo, pak mi dej Robuxy, dík. Cože? Já doufám, že se vám to líbilo, Vendo. Oblíkneš se nebo co? Mně to trvá to, já nevím, prostě ta hra je zpomalená, promiň. Hra je zpomalená, dobrá. Tak si ještě chvilku jako počkáme, jo? No, musí se nechat, že Vendovi to mega moc sluší, vypadáš fakt dobře, si myslím. Teda tak asi... se můžeš pojít ještě ze strany a jsi taková, jo, hezky, jo. Vypadáš dobře, já jsem se jenom převlíkla teda do toho růžového trička, protože fakt, že už prostě vypadá zase líp trochu. Já doufám, že se vám to líbilo, určitě je to skvělý, takže hoďte tam like a my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.